Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný krásný dobrý den, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Svítek, posloucháte Svobodný vysílač CS. Jsou si Češi schopní vládnout sami? Takto provokativně bychom mohli položit základní otázku dnešního programu. Musíme stále nekriticky adorovat nějakou cizí mocnost, stále se komusi klanět, vlichosovat se a podbízet se? A co naše politické reprezentace, charakterizující naši historii? Byly české šlechtické rody skutečně české? Co Karel IV. Nebo praotec Čech? Mají opravdu český původ? Jaká je genetická stopa Bohémie na pozadí Keltů a Germánů? Povíme si něco i o rozdílnosti genetické výbavy národů, například jeho evropských či anglosaských. Je jejich mentalita dobyvatelů a budovatelů tak vzdálená od našeho ohýbání hřbetů, flegmatičnosti a snahou se obtížnými situacemi vždy nějak prošvejkovat? Nejenom o tom si budu povídat dnes u nás na Svobodném vysílači s česko-anglickým spisovatelem a publicistou Benjaminem Kurasem. Pane Kurasi, já vás tady u nás vítám na Svobodném vysílači. Hezký večer. Dobrý večer. Jsme si vůbec my Češi schopní vládnout sami, bez nutnosti se zodpovídat jakékoliv zahraniční velmoci z každého našeho kroku? Totiž světová hierarchie organizací podléhá vyšším subjektům, na které se státy obracejí, když soudí nějakou tu mezinárodní rozepři nebo arbitráž. Tak se obracejí k Mezinárodnímu soudnímu dvoru třeba ve Štrasburku, vyšším celkem je řekněme Evropská unie, NATO, OSN a tak dále. Ale těmto organizacím se zodpovídá každá země v rámci nějaké zahraniční politiky, zahraniční diplomacie. To není nějaká česká specialita, abychom to pochopili. Ale co se týče politického establishmentu, politických elit českého národa speciálně, máme my Češi dostatečné sebevědomí na to, abychom se nemuseli stále ohlížet na nějakou tu velmoc, která je zrovna v kurzu, která frčí, a vlichosovat se jí, vlísávat se jí více než je zdrávo? Nepřeháníme to my Češi s tou, řekněme, zahraniční vazbou, pupeční šňůrou na nějakou mocnost, kterou si zvelebíme a u které je vždycky těžké tu pupeční šňůru přetrhnout? Zkusme zatím jenom současnost. Jak vidíte tu českou zahraniční politiku vy dnes? No, česká zahraniční politika, no, jednak nevíte, kdo tady vlastně českou zahraniční politiku dělá, jestli jsou to radní, nebo ministři zahraničí, nebo prezident. Myslíte na Praze 6, předpokládám. No, třeba Praze 6, nebo v Řeporích. Takže tady vlastně není přesně určeno, kdo tu zahraniční politiku má dělat. Za to má být prezident nebo vláda a se nemůžou pořádně dohodnout. Ale ono to pochází možná už z historických pramenů, protože Češi si vládli poměrně krátce, tedy za Přemyslovců a Lucemburků, potom ještě Jagellonců trochu a Jiřího Poděbradského. Tam to nějak potom skončilo, přešlo k těm Habsburkům. Ti tady vládli těch 300 nebo kolik 300 let, pak jsme vlastně si vládli sami jenom 20 a to ještě úplně ne zcela sami, protože jsme se pokládali, myslím, teď mluvím o první republice, jsme se pokládali za nějak závisející na politické postoji Francie. Ta pak selhala, nevěděli jsme vlastně, ke komu se, nebo tedy Beneš vlastně nevěděl, ke komu se přiklonit. Západ ho, tak říkajíc, zradil, zkusil si vyzkoušet, čemu říkal Honza Masaryk, ten most mezi Východem a Západem, nebo pardon, Beneš říkal most mezi Východem a Západem, jenomže Honza Masaryk to komentoval, on neví, co říká, protože po mostě se jezdí, takže se po nás hodně jezdilo. Hned se to potom přesunulo. Já bych tomu řekl jednu důležitou věc. Aby člověk mohl mít dobrou zahraniční politiku, aby mohl mít zahraniční politiku bezpečnou, tak musí být těm, kdo zaručují tu bezpečnost, přinejmenším užitečný, ale v nejlepším případě nepostradatelný. A Češi na toto v dějinách hodně často zapomínali. Musíme být těm silným nepostradatelní, aby jim stálo za to nás bránit, když jsme v ohrožení někým jiným silným. Dává to smysl?
Dává to možná smysl, právě na to bych navázal, když se ale vypravíme právě do té minulosti, které jste se dotkl, abychom uchopili českou historii tak nějak chronologicky. Tak naše historie, naše dějiny se v podstatě potácejí od jedné okupace do druhé. Když se podíváme před samotný vznik Československa v roce 1918, tak jak jste řekl, těch celých 300 let předtím jsme de facto prožili pod okupací, pod nadvládou Habsburků. Ale ještě předtím to byla sice česká šlechta, to ano, která si ale za krále volila cizince. Ať už to byli právě ti Jagellonci, Prusové anebo Lucemburkové, ti si se měli úzký vztah k českým zemím. Ale také to byli cizinci z Lucemburska. Někdo by řekl, tak ano, co třeba Přemyslovci. Jenomže pozor, Přemyslovci byli Poláci. Původem pocházeli z polské větve. Dokonce Karel IV., který je vnímaný jako symbol a vzedmutní češtví, Karlův most, Karlova univerzita, Karlovo náměstí a tak dále, tak neměl český původ a něco by se za něj vešlo v podstatě. Jeho matka Eliška Přemyslovna, takže byl napůl Polák a napůl Francouz z Lucemburska. Dokonce mezi kalergisty má Karel IV. Velmi významné vysoké renomé, protože sám Kalergi napsal o Karlu IV., že to byl první zakladatel globálních konceptů v Evropě. Tak když tu procházíme ty české dějiny za posledních, nevím, 7-8 století, dokázal byste najít vládu, která byla ryze česká, která neměla cizí původ, protože to je skutečně ostuda, že my Češi vlastně nejsme schopni si vygenerovat nějaké kádry nikoho, kdo je úplně obyčejně a prostě Čech. No, ti Přemyslovci, ač tedy byli toho polského původu a mimochodem dostali se k moci tím, že vyvraždili Čechy Slavíkovce, ano. Se stali opravdovými Čechy. A ono to v té střední Evropě, kdo byl Čech, kdo byl Polák, kdo byl Rakušan, nebo co, no, to bylo tak promícháno, že to ani tak nezáleží na tom, jakého je přesně člověk původu, ale za koho se pokládá, tedy jak se identifikuje. Přemyslovci, za takového Přemysla Otakara, byli teda jako rezolutní a razantní Češi, a kdyby Přemysl Otakar vlastně se nestal obětí útoku nebo zrady z vlastních řad, tak dneska polovina Evropy mohla mluvit česky. Což by bylo asi by se tím čeština musela zjednodušit, protože těch 7 pádů a ř by se každému hned tak nedařilo vyslovovat. Takže možná je asi osudově předurčeno, že ti Češi budou hrát a vždycky hráli tu druhotnou roli někoho, kdo se musí vždycky přiklonit k někomu, kdo ho bude chránit. Ano, ještě že kolikrát vsadili na toho, kdo je pak nechránil, je zase asi jedna osudová, takový osudový prvek, který těm Čechům připomíná, že no, nejsme, nemůžeme hovořit o naprosté samostatnosti. Nemůžeme dneska. Já si teďka lámu hlavu s projevy takového toho českého vlastenectví, jehož chápu a s ním sympatizuji, které ale říká, my nechceme ani Rusy, ani Evropu, ani Američany, ani Čínu. A já si říkám, když se na nás ze všech stran teďka hrnou nebezpečí Čína, Rusko, Islám, Evropská unie ztrácí nebo už dávno ztratila demokratické prvky, teďka blázní Amerika ještě, nevíme, jestli se ze Spojených států nakonec nestane komunistická velmoc pod demokratickou stranou. Takže my máme teďka, jako Češi máme tu takové dilema, co je vlastně zájmem českého přežití, k čemu se přidat, co by nám, zatím to teda bylo tak, že buď teda jsme přikloněni k Západu, který nás ochrání, nebo v podobě NATO nás ochrání před těmi všemi ostatními, jenže ten Západ dneska se přetváří v něco, co před čím bychom se taky měli vlastně mít na pozoru, a nevíme, kdo nás před čím bude chránit. Takže my nevíme, proti kterému nebezpečí teďka se bránit dřív, které bude horší a s kým.
No právě, to je ten problém, s jakou velmocí bychom se měli takzvaně schamarádit a mít tu takzvanou transatlantickou vazbu, jak se o tom neustále mluví, protože právě to nebezpečí formování levice v oblasti tedy radikální levice s BLM, Black Lives Matter a další záležitosti ohledně Ameriky pod patronací demokratické strany, anebo právě západní Evropy, která prochází procesem islamizace, zejména tedy Velké Británie, o tom by víte své nejlépe, a právě nebo Ruska, Číny, to jsou takzvané autoritářské režimy, které také samozřejmě sledují své cíle, nikoli ochrany. Samozřejmě určité slovanské souručenství tady můžeme mapovat z pozice tedy východních zemí v rámci Evropy, ale ty také sledují své cíle. Prostě je to velmoc a velmoci vždycky sledují své cíle prioritně a pokud nějaká země se chce přidružit, tak musí akceptovat tu jejich politiku. To znamená, my vlastně ani pořádně, jak jste řekl, nevíme, s kým spolupracovat tak, aby se to neobrátilo v následujících, já nevím, letech, možná desítkách letech proti nám. Stejně právě třeba jako v Mnichovské zradě. No, každopádně bychom měli spolupracovat s těmi nejbližšími. Tu chybu, kterou udělala Československá republika, první republika, byla, že nenavázala absolutní spojenectví s Polskem, Maďarskem a řekněme Rakouskem tehdy. A obklopila se tím pádem de facto nepřáteli, kteří vrazili kudlu do zad, když po Mnichovské krizi si Polsko i Maďarsko začali brát kousky té okleštěné, ohryzávané republiky, která si vlastně už do vínku dala nebezpečí tím, že tam měla 7 různých národností, s nimiž nedokázala navázat smír 100%. Čili já bych napřed se podíval na to, jaké jsou naše vztahy s Polskem a Maďarskem, které obě se chovají statečněji, tedy v zájmu, pokud jde o jejich vlastní národní zájmy, než se chováme my a Slováci. Polsko je téměř velmoc, má téměř 40 milionů. Kdyby se ta Visegrádská čtyřka opravdu dala pohromadě, tak máme dohromady přes 60 milionů a to je velikost Británie nebo Francie nebo Německa ještě ne, ale při nejmenším teda velikost Británie. Takže Polsko, Maďarsko, Česko a Slovensko by měli začít tím, že se společně drží nějakého toho středoevropského formátu, který, jak říkáme, je ohrožen teďka ze všech stran, z východu i západu a z daleké Číny a z islámu. Když možná ještě zabrousíme do té historie, abychom ji dokončili, my jsme se odpoutali a přišli jsme zpět k současnosti, ale bavili jsme se právě o těch šlechtických rodech, o Habsburcích, Jageloncích, Přemyslovcích. Když pohlédneme ale skutečně do těch starých souvislostí, tak někde by třeba mohl říct, že praotec Čech a praotec Lech, kteří přišli z toho dálného východu, z těch dalekých kavkazských stepí, takže měli jakési paralelní souručenství, byli jazykově blízcí, ukotvené české země a polské království, že to prostě mělo nějakou spojitost, ale oni v podstatě také připutovali k nám z dálného východu. A i když se jmenoval praotec Čech, tak v podstatě také Čechem vůbec nebyl z pohledu tedy toho, odkud pocházel. Také to byl cizinec v podstatě, i když se třeba mohl za toho Čecha považovat. To bychom mohli říct o všech Evropanech, kteří všichni přišli tam z toho východu, včetně teda Germánů a kromě latiníků, že, kteří tady byli delší dobu v Evropě. Ale to bych nepokládal za rozhodující. Ta národnost se vytvořila až potom v tom území, které si Češi nebo Poláci obsadili a ubránili. To, že se území nejenom obsadí, ale ubrání, je na tom to nejdůležitější. Ubránit si území je to, co vytváří národ. A to je možná ten prvek, na který jsme rezignovali, nebo postupně rezignujeme. Totiž, kdybychom měli začít hovořit o Češích, odkud vlastně pochází český národ, tak bychom se dostali k velmi brutálně provokativní otázce a obávám se, aby nás někdo nenařkl, nebo minimálně mě, že kopeme hrob českému vlastenectví a že demontujeme české národní hodnoty. Ale to jsou prostě historická fakta, která nemůžeme zamlčet pod nánosem nějakého, řekněme, sladkobolného nátěru idealizovaného vlastenectví, ale musíme zpříma pohlédnout do tváře historie. Odkud tedy pochází český národ? Natvrdo z pohledu genealogie. Jestli vůbec něco jako český národ
po stránce genetiky existuje, protože totiž to je velmi důležité, jak bychom měli správně definovat národ. Těch hodnotících parametrů a posuzovacích kritérií je celá škála, ale národ jako celek definuje jeho historie, kultura, jazyk a státní hranice. A tyto čtyři pilíře, tedy historie, kultura, jazyk a hranice, zastřešuje pátý element a to je vladař. Prostě ten, který řídí procesy řízení, který třímá v rukou tu reálnou moc. A já si tak říkám, co by se stalo, kdybychom začali teď důsledně rozebírat a elaborovat všech těchto pět pilířů, tak bychom se nestačili možná divit a bylo by to velmi nepříjemné. S tím vladařem bych si nelámat tolik hlavu. To Anglie třeba měla vladaře taky odjinut z počátku té anglosaské, pak francouzské, kteří byli původem Normaní, no a pak si povolali například Viléma Oranžského, když nemohli najít někoho, kdo by vyhovoval politice britského nebo anglického odklonu od katolické Evropy. Takže tím bych si nelámal tolik hlavu, on ten panovník přijde dále, v Anglii přece měli německé, hanoverské vladaře, takže královna Viktorie byla původem Němka taky, tím bych si opravdu nelámal hlavu, odkud ten vladař pochází, jako spíš to, čím se stane. A jestliže se někdo stane vladařem nějakého národa, tak je potřeba, aby s tím národem splynul a stal se jeho ochráncem a součástí a kulturním i politickým vyjádřením. Takže to, že Jagellonci se stali Čechy, Přemyslovci se stali Čechy, Habsburkové se Čechy nikdy nestali, v tom je právě ten problém pro Čechy. A když se podíváme na dějiny habsburské nadvlády, tak vlastně v určité době už se zdálo, že Češi skoro přestanou existovat, tak jako málem přestali existovat Slováci, kteří byli daleko více ještě po maďarštění. České obrození vzniklo téměř nějakým jakýmsi zázrakem a často od lidí, kteří byli vychováni v němčině víc než v češtině, objevili češtinu jako něco velice jako krásnějšího třeba než to němectví. Zajímavé je pozorovat, když se podíváme na jména Čechů ve srovnání s jmény Němců, tak mezi Čechy je mnohem větší počet lidí s německými jmény, než na straně Němců s jmény českými, mezi sudeckými Němci byli, teda byla tady česká jména taky poněmčená. To znamená, že více Němců se stávalo Čechy, než tomu bylo naopak. To jsou taková někde ty v tom počištěná jména, v tom, že? No ne, já mluvím o německých jménech jako Jungmann a Kraus, kteří od toho obrození do obrození, dejme tomu, byli Němci, nebo byli od německé kultury. A když na tom českém území se začínal vyvíjet nějaký ten konflikt mezi českým a němectvím, tak se přidali na českou stranu, ač si neponechali německá jména, ale stali se Čechy. Dokonce Tyrš a Figner, slavní Sokolové, byli původem Němci taky, že? Což je na tom to krásné, protože něco na tom češství v té době obrozenectví na konci 18. začátkem 19. století muselo být sympatického nebo přitažlivého pro, nebo i dokonce i energizujícího kulturně pro ty, kteří byli vychováni jako Němci. To je zajímavé právě, protože třeba Brno bylo mekou právě Němců, germánství, germanizace, úzká vazba z Vídní, že a tak dále. A naopak třeba Praha, tam byla líheň právě těch mladočechů, staročechů, mladočechů, potom na konci toho 19. století, kde se formovala právě ta česká kulturní scéna, divadelní scéna a tak dále. To znamená, že tam ta centra byla vlastně dvě a každé z nich tíhlo intuitivně právě i na základě geografie, samozřejmě právě, protože Vídeň je blízko Brna, tak tam v podstatě se jednalo o tyto atributy. Ono taky tím, že Praha byla kulturní velkoměsto a Brno bylo spíš tehdy průmyslová, možná se skoro říct, proletářská zóna téměř. Jasně. Těch intelektuálů tam v 18. 19. století nebylo tolik. Ti se začínali vyvíjet až za Janáčka, řekněme, tom koncem 19. Ale když se ještě vrátíme, abychom dokončili tu genealogii v podstatě, i když je samozřejmě důležité, zase člověk považuje, čím se cítí být,
Ale vezměte si Keltové, Germáni, románské kmeny, Hunové, všechny ty turkické kmeny. Tohle všechno se nachází v genetické stopě českého obyvatelstva. Slovo Bohemia, Bémen, pochází od keltského kmene boje. A když se okruhem vrátíme k české mentalitě, protože co tuží a tmelí národ po mnoha staletí? Dobývání nebo porobení? O Češích se sice říká, že máme šikovné české ručičky, jenomže ty šikovné české ručičky po ta minulá staletí vždycky porobeně makaly pro ty cizince. Třeba takový Britové, anebo, které jste zmínil. Anebo odcházeli do emigrace. Přesně tak. Ale třeba ti Britové, které jste zmínil, kteří byli nejprve porobení Francouzi, takže takový ten klasický příklad, jak se udává, Angličané používali prase, pig a kráva, cow, protože přicházeli do kontaktu přímo s těmi zvířaty, zatímco slova pork, vepřové a beef, hovězí, pocházejí z francouzštiny. Označuje už ty připravované pokrmy, které si ta francouzská šlechta nechávala nosit na stůl od těch anglických sluhů. Francouzská šlechta tu krávu a prase neznala, jako ta zvířata. Znala jenom hovězí a vepřové. Ale za mnoho staletí se Britové vymanili z toho francouzského nadvládí a postupně dominovali celému světu. Commonwealth, říše, nad kterou slunce nikdy nezapadalo, Austrálie, Indie, Jižní Afrika, Karibik, obrovská říše, která dokázala byť jenom díky Churchillovi vzdorovat Hitlerovi. Teď za poslední 60 let jsou Britové ztracení pod islamizací, ale to teď říct nechci. Já chci jenom vykreslit tu historii, ve které se Britové stali dobyvateli a budovateli obrovského světového impéria. A to byl ten motor, který je poháněl kupředu. Zatímco Češi byli zvyklí stále makat pro ty cizince, sice si z nich dělat legraci, vyšvejkovat je, mrmlat, frflat, ale před cizáky se klanět a lámat v pase. Teď nemyslím třeba, já nevím, tvrdé odbojáře během druhé světové války, ti byli hnětení z trochu jiného těsta a byli to jednotlivci se skupení do nějakých, řekněme, fragmentů celku, ale já mám na mysli teď národ jako celek, který se nedokázal vymanit z té poroby pod cizinci a proto nám vždy cizinci vládli. Myslíte, že i to ovlivnilo naší mentalitu směrem do současnosti, nechat na sobě dříví štípat, ohnout hřbet, rysy naprosté flegmatičnosti, smíření se s osudem, že to je to, co si český národ odnesl z té historie v genetické výbavě až do současnosti? Ono to bylo možná dáno nutností nebo touhou přežít jako národ. Když se podíváme na ostatní slovanské národy a kmeny střední Evropy, tak ty byly všechny poněmčeny, kromě Poláků, teda to je velký národ, který byl přesto přežil, protože byl přesto, že byl několikrát rozdělen do různých státních celků, tak Češi byli od jak živá součástí té větší říše německé, a to už i teda od těch Přemyslovců, Lucemburku ji dokonce vládli, protože došli, když pochodovali, došli do té střední Evropy. Určitě by chtěli jít dál až k Atlantiku a být někde za těmi Němci z druhé strany, aby na ně nemohli ani Němci, ani Rusové, ale nedošli tam, protože tam už ti Němci byli, takže došli do toho středu Evropy a tady jim nezbývalo nic jiného, než buď se stát součástí toho sílícího němectví, které tehdy nemuselo nutně být ani genocidní, ale nebo přežít takovým způsobem, jakým třeba podobným, jakým se podařilo 2000 přežívat Židům, kteří byli také bez vlastního státu, bez světské moci. A museli se přizpůsobovat zákonům a národním pravidlům těch zemí, v nich žili, a přitom se snažit zachovat něco z těch svých tradic a to trváním na paměti. Důležitá je historická paměť. Židé si uchovali historickou paměť, která jde zpátky ty 3000 let, 3500. A Češi tedy, aby přežili, tak museli, to obrozenectví bylo v podstatě také o tom vyhrabávat zpět tu zapomenutou historii češství, která se musela i místy vymýšlet, ale to nevadí.
Když jdete podle nějaké legendy, kterou jste vzali jako za svou, tak to vůbec není důležité, jestli se opravdu historicky stala nebo ne. Je důležité, že si z ní berete určitý podnět k pokračující existenci. To je pravda, práci toho podnětu k pokračující existenci, snažit se vyhrabat nějaké archivní dokumenty, anachronismy, které se používaly třeba i v rámci jazykové výbavy národa, oprašovat takové ty smrkonosopleny a břinkotruhly a další záležitosti, aby to znělo česky. Ale to se právě dostáváme k té charakteristice toho národa, čím se národ vyznačuje. Protože třeba u germánských národů je to jasné. Germánský původ je typicky charakteristický, to znamená studené čumáky, odtažití, studený ženský, takové ty válečnické dobyvačné choutky, různé historické eskapády, velice disciplinovaní, velmi precizní, na povely, na rozkazy. Jo, to znamená, že tohle je třeba takový ten typický projev těch genetických vlastností germánských národů. Je to jasně definovatelné a proto se to i kopíruje do těch historických souvislostí. Třeba Poláci, ti mají přesně to samé. Mají v sobě to válečnictví v krvi, ten militantní prvek, takový ten vzdor. Konec konců jsme to viděli na té druhé světové válce, zatímco my jsme se vzdali, když díky Eduardu Benešovi českoslovenští vojáci chtěli bojovat, to bychom zabředli do detailů, do podrobností, tak Poláci s tím Hitlerem bojovali, když bylo předem jasné, že to projedou na celé čáře, což se také za 3 týdny zhruba stalo. Je skutečně ta genetická stopa jednotlivých národů tak silná, že se kopíruje do klíčových historických okamžiků v rozhodování, řekněme, na křižovatkách osudů těch národů, jako třeba to bylo u Poláků? No tak ti Poláci bojovali nejen v těch pár dní, vlastně týdnů proti Němcům, ale potom ještě dlouho. Ta armia Krajova byla velice organizovaná jako podzemní hnutí, které spolupracovalo s Londýnem i s Moskvou. Takže oni nikdy vlastně nepřestali bojovat ve velkém. Češi bojovali v malém takovém tom... Partizánském pojetí. Hlavně jako rozvědčíci, kteří dodávali dobré informace do Londýna a do Moskvy. Ale ta armáda, která v Polsku de facto zůstala až do toho Varšavského povstání, ta už v Česku byla rozprášená. Takže ten odboj tady musel pokračovat trochu jinak. To přežití muselo proběhnout tím... nad čím si Beneš lámal hlavu, že tedy nechtěl ten národ poslat na porážku na jatka, jak tomu si myslím dokonce říkal, takže jej vlastně podrobil těžké zkoušce, z níž toho takové té pod no skoro nutností být záludný a neupřímný a zákeřný, což k čemuž potom, čehož potom využili samozřejmě komunisté a než se ten národ stačil zase narovnat, tak si jej podmanili znovu. Já bych to ale nebral jako nějak zvlášť negativní charakterovou vadu, je to prostě dáno způsobem, jakým přežít v dané situaci. A to, že se v tom 90. roce počítalo s nějakou samostatností opět, ta už opět nebyla možná bez soudržnosti s nějakým větším celkem. A já, jak říkám, mělo se rozjet pořádně spolupráce Vyšehradské čtyřky i ještě než se vstupovalo do Evropské unie a možná se do ní vůbec nemělo vstupovat a zůstat v té alternativě, kterou bylo ještě tehdy Švýcarsko, Norsko, Island, tedy zbytky toho EFTA, Sdružení volného trhu, které by mělo veškeré obchodní výhody s Evropskou unií, aniž by muselo přijímat všechny ty pravidla a direktivy, kterých je Norsko, Švýcarsko, tedy Švýcarsko je samotné samo o sobě pořád, které jsou ty státy EFTA ušetřeny. Ano, ten bruselský dirigismus a tak dále. Přesně tak. Vy jste tu nadnesl ten případ Eduarda Beneše, který musel se uchýlit k určitým záměru, aby zajistil zachování českého národa i navzdory těm řopíkům, které jsme měli podél hranic a které sice nebyly dokončené, ale už i tehdy dokázali velmi efektivně čelit
těm možným útokům, které by byly prováděné ze strany Němců, ze strany nacistické třetí říše. Dokonce Hitler se nechal slyšet, že byl zklamaný tím předelegováním území německých Sudet, českého území právě, že ho ty velmoci Francie, Británie připravili o krev a o růže. On to takto definoval, jo. Takže on chtěl bojovat a v podstatě takovýmto způsobem to dopadlo, toho 28. září 1938. Ale třeba zase slovenský Josef Tiso, to je zajímavé, pokud on by nesouhlasil se spoluprácí s Hitlerem, tak by nacisté v podstatě rozporcovali Slovensko mezi Polsko a Maďarsko a fakticky by Slovensko jako národ přestalo existovat. Takže tady třeba byla křižovatka buď hrdiného zániku Slovenska, kdyby si Tiso postavil hlavu a Hitlerovi na spolupráci by nekývl, anebo pokračování Slovenska, ale jako kolaboranta s nacisty. Ale Josef Tiso zajistil, že Slovensko jako státní útvar nezaniklo. Takže ono je velmi těžké zpětně hodnotit rozhodnutí těch klíčových historických okamžiků některých národů. Protože třeba v tomto případě rovná páteř, hrdě vztyčená hlava by znamenalo zánik Slovenska, které by se tak či tak po druhé světové válce nějak obnovilo, ale už by mělo mnohem třeba obtížnější vyjednávací pozici na zpětné nárokování svého území, třeba Trianon a tak dále. Čili to není tak jednoduché. Hrdý patriot za každou cenu, což může být likvidační. Čistě z té silové pozice člověk musí občas ten hřbet trochu ohnout, aby ten národ zachoval, podobně třeba jako jsme to dělali my v rámci střední Evropy, kdy se přes nás valili tu velmoc zleva, tu velmoc zprava, ze zhora z dola, ze severu z jihu. V podstatě i ta naše geografie byla velmi nevýhodná pro to uchovat si nějak rovnou páteř, protože bychom přestali v nějakých okamžicích historie existovat. Ono to možná ani není tak případ toho ohýbání jako uhýbání. Uhýbání direktu, přímému direktu se Češi naučili. Jasně. A Slovákům v té době taky asi nezbývalo nic jiného, než si tedy zachovat ten stát, i když byl tedy v koalici s německým nacismem a museli jít do války. Češi byli de facto ušetření toho, že nemuseli jít válčit. Slováci museli válčit. A do určité míry si tím vlastně Češi zachránili spoustu životů, které si sudetští Němci neuchránili. Část těch sudetských Němců, kteří zemřeli, kteří se počítali v 45. roce, že jich bylo o tolik míň než v roce 39. Část z nich byli ti, kdo padli na ruské frontě. Takže ne ti, co by byli potom vyhnáni nebo persekvováni nebo zabíjeni nějakými českými pomstychtivými bojůvkami po válce. Česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista Benjamin Kuras je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce budeme pokračovat dál. Hezký večer, dobrý poslech. Česko-anglický spisovatel Benjamin Kuras je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si povídáme o tématu, zdali jsou si Češi schopní vládnout sami, anebo zda potřebujeme vždy nějaké cizince, aby nás ovládali. Vezměme si třeba náturu jižanských národů, myslím jeho evropských národů. Když se jim něco nelíbí, výjdou do ulic, tvrdě stávkují, blokují ulice a jejich desetitisíce v mnohých městech. Prostě nenechají se sebou orat, takzvaně. Třeba i Francouzi, kteří mají velmi tvrdé, nesmlouvavé, silné odbory, které také hájí práva zaměstnanců. Naše zdeformovaná pravice frflá, že je to socialistický výdobytek a že by se odbory měly zrušit a nastolit tady takový ten keynesiovský kapitalismus 19. století jako v Americe. Ale ti Francouzi nebo Italové, potažmo jeho evropské národy, mají naprosto odlišnou mentalitu než Češi a nedá se říct, že by byli více či méně inteligentnější, než jsme právě my Češi. Navíc naše genetická kombinace Keltů, Germánů, Románů by nás měla předurčovat k podobnému chování, ale ne, my v podstatě uhneme, nebo ne ohneme, ale uhneme, jak jste říkal. Brbláme sice u televize nebo u piva v hospodě, kterou nám taky možná díky koroně zakážou, protože v hospodě se zhlukují lidé stejného názoru, vzniká tam revoltující podhoubí a to se také vrchnosti nelíbí. Vzniká tam potenciální odpor ze spoda, revolta a tu je dobré vždy v zárodku nějak potlačit. Ale proč my ve střední Evropě vždy skloníme hlavu až na pár demonstrujících ostrůvků a flegmaticky mávneme rukou s takovým tím stupidním tvrzením, které mě vždycky úplně vytáčí k
nepříčetnosti, nech to, Máňo, my jsme tak malincí, že s tím stejně nic neuděláme, tak radši nebudeme dělat vůbec nic. Jo? Teď už je přece jenom jiná doba, než je v té historii, kdy nás mohla nějaká velmoc v podstatě vymazat nějak z historie, vůbec národ jako český národ, jako celek. Teď už je jiná historie, děláme pořád to tež, ten týž vzorec opakování. No já bych ale na tom viděl i něco pozitivního. Když si srovnáte to, co ty nesmysly, které probíhají teďka už několik měsíců v amerických městech, když si vezmete to, co proběhlo ve Francii se žlutými vestami a v Německu každou chvíli s nějakými islamistickými útoky a demonstracemi, které jsou násilné, a srovnáte to s tím, že v Česku, kdo nesouhlasí s vládou, se sejde bez jakéhokoliv násilí v počtu 300 tisíc, odkecá si něco a vrátí se domů. Já bych v tom viděl možná i známku určitého stupně civilizovanosti ve srovnání s těmi národy většími. Když se podíváte, jste mluvil specificky o Jihoslovanech, no tak tam, jakmile se rozpadl Titův umělý, ale důležitý stát tehdy, tak si šli vzájemně všichni po krku. Já si vzpomínám na citát jednoho sarajevského profesora, který se usadil v Česku a kterého se někdy v nějakém intervju někdo ptal, no a co říkáte na to, že Češi teďka jdou tak po penězích, jsou tak posedlí penězma. A on říkal, buďte rádi, že jsou posedlí penězma, protože dokud jsou posedlí penězma, tak se nebudou vraždit. A něco na tom pravdivého je, ty Češi opravdu nejsou snadno vyhecovatelní do hromadného řádění a vraždění jako spousta jiných národů. Takže já bych opravdu ty Čechy nezatracoval. Zvykli jsme si na to, prostě, že někde někdo silnější musí nás podpořit, abychom přežili proti někomu stejně silnému, silnějšímu. Já se teďka všímám si těch všelijakého toho přepisování konce druhé světové války a rozdílu mezi sovětským komunismem a německým nacismem, které oba dneska se dávají naroveň, jako by byly pro nás úplně stejné. Pro Rusy byl možná stalinismus stejně špatný jako, nebo nebezpečný a krutý, jako byl hitlerismus, ačkoliv si myslím, že ne, protože nebyl tak průmyslově propracovaný jako v Německu. Němci chtěli, jak už dneska víme z dokumentů Heidrichových a Hitlerových, chtěli český národ zničit, poněmčit, částečně odstěhovat. Sovětský komunismus zde potlačil svobodu, ale nikdy mu nešlo o zničení národa. Ten národ možná svým způsobem přežil díky právě tehdy tomu včlenění do sovětského bloku. Je to sice možná kacířství, něco takového říct, ale když se na to podíváte historicky, tak ten český národ přežil jako národ s určitými charakteristikami, které obsahují i to, že je imunní nebo dobře připraven na příchod nové totality, kterou vnímá akutněji, než ji vnímají západní státy, kde ta totalita nebo ty takzvané ty demokratické deficity probíhají mnohem rychleji než u Čechů. Češi si v tomto smyslu ještě pořád nenechají tolik líbit, jako si nechá Němec nebo Brit v tom omezování svobody slova. Češi sice mají tendenci k vládě si volit lidi, kteří buď už jsou zkorumpovaní, nebo rychle korupci podlehnou, jakmile se tam dostanou, ale pořád to neohrožuje existenci toho národa. Takže možná bychom si měli říct, dobře, podívejme se na ty pozitivní aspekty té negativní historie. Jeden ještě citát si vzpomínám, nějaký indický guru tady byl
před nějakými 30 lety měl sérii přednášek, na jedné z nich jsem byl, už si nepamatuju jeho jméno, Bhagavan nebo takového něco podobného, a ten předvídal, že, nebo varoval, že Evropa nebo celý Západ čeká velice nepříjemná historická éra, které ale Česko se vyhne, nebo která se vyhne Česku, protože Češi mají karmu, která si už veškeré utrpení prožila a odsloužila. Takže se tomu velkému utrpení vyhne. Já nevím přesně, jak velké to utrpení pro zbytek Evropy bude, ale tady pořád, když to sleduju, co se děje v Británii, v Německu, ve Francii, v Itálii, jak ta Itálie je zaplavená opravdu statisíci lidmi, kteří tu kulturu mění, ne-li tedy likvidují, tak v Česku je naopak takový ještě pořád trend tu kulturu bránit, objevovat, pořád na ní navazovat, hledat ty nové tradiční kulturní západní evropské, já tomu říkám, anticko-biblické kořeny, k nímž se hlásíme, a jakoby ten, to proroctví, nebo to proroctví toho Bhagavána, nebo ten jeho odhad, že Čechům se to vyhne, zatím ještě pořád fungoval. To je zajímavé s tou karmou, protože tam vznikaly ty kolonialistické choutky v rámci historie mnoha staletí, jak jste jmenoval Británii, Německo, Francii, Belgii, také nesmím zapomenout Španělsko, Portugalsko, no. Itálie, v podstatě všechny ty větší evropské státy na západ od nás. A teď se jim to vrací. Ono je pravda, že mnozí to tak tvrdí, že právě to, co se odehrává na západě, je pokračování anebo vracení té karmy, co oni vykonávali během těch staletí dříve. No to je právě to, a tu na té karmě se Češi nepodíleli. Češi byli kolonizátory jenom v jednom případě, když na to přišli Hanzelka a Zikmund někde, když cestovali po Tanganyika, která byla kdysi německá a částečně rakouská. A já jsem to četl, to bylo nějaké tady v té Africe snu a skutečnosti, byla jedna z těch reportáží, tam vyprávěli, jak jedou kolem cvičáku vojenského v zemi, kde se mluvilo anglicky a svahilsky, a najednou tam slyší vpravo, v bok, poctě zbraň česky, tak potom šli a zjistili, že kdysi za Rakouska tam Rakušané poslali pluk nebo četu nebo brigádu českých vojáků, aby tam ty africké armády cvičili. No a Češi, jak mají smysl pro srandu, tak si řekli, no naučíme, vycvičíme je v češtině. Tak potom oni tedy, ač mluvili doma svahilsky a na úřadech anglicky, tak v poveli si dávali česky, a Angličané to nezměnili, protože si mysleli, že to je ve svahilštině, tak to tam zůstalo až do těch 50. let, což jako opravdu zase mluví ve prospěch něčeho kladného, které ten český národ má. Mimochodem Michael Palin, jeden z těch Monty Pythonistů, nedávno řekl, že nejlepší smysl pro humor mají Češi. To je fakt, i když ten anglický suchý humor také stojí opravdu za to. Nicméně v rámci těch Čechů, to jsem právě možná ještě nedoplnil v tom mém předchozím vstupu, že Češi se právě na tom kolonialismu nepodíleli, to znamená, že ta karma, jak jste říkal, neplatí právě pro Čechy, pro Slováky a tak dále. V té české mentalitě bych se jenom ještě vrátil k tomu, jak jste říkal, ohledně zániku Titova režimu v podstatě, a potom přišli všichni jeho Slované po krku, takzvaně. Něco podobného se odehrávalo při rozdělení Československa, kdy my jsme také velmi mírně, jak si provedli to rozdělení, když tady nebylo referendum, což se dnes mnoha politikům vyčítá, právě když v té vile Tugendhat Mečiar s panem Klausem dojednávali ty prvky rozdělení a rozdíly, které k tomu potom rozdělení vedly, tak nebylo provedené referendum, protože oni věděli, že by nedopadlo ve prospěch toho rozdělení, ale chtěli to Československo rozdělit. Ale svět si toho až na pár výjimek nevšiml, protože to proběhlo velmi mírně, neprobíhaly tady žádné válečné konflikty, občanská válka, nepokoje, nic takového právě jako na tom jihu slovanských národů nebo balkánském poloostrově. To znamená, že my jsme to také zvládli tímto způsobem v rámci té naší mentality, jak si se nenechat vyhecovat. Jo?
No, nepadla mezi Čechy a Slováky jediná facka, takže to opět říká něco pozitivního o obou národech, že v tomto smyslu se chovají civilizovaněji než mnohé národy, s kterými se třeba nepříznivě srovnáváme a pokládáme je za lepší. Tak já bych opravdu přestal s tím flagelanstvím, sebebičováním, že jsme špatní nebo horší, nejsme. Jsme pracanti dobří, máme smysl pro srandu, dovedeme věci řešit humorem, dovedeme věci řešit bez násilí a to, že máme zkorumpované politiky, no dobře, to má kde kdo. A ještě krásná věc na tom Česku je, pořád se tady vytváří nějaká hodnota. Já vždycky říkám, že Česko je pohádková země, byla už 100krát rozkradená a pořád je tu co krást. Možná ještě vedle té bramboračky nezájmu o věci veřejné, tady zejména u většiny nové mladé generace, ale pozorujeme i další velmi znepokojující atributy, jako třeba nepříliš velká nebo vlažná láska k vlasti. To je spíš vnímané jako posměšek, nejasné ukotvení k národu jako celku, neznalost základních historických dat podtrhujících stěžejní okamžiky naší státnosti, historie. 28. říjen 1918, 8. květen 45, 17. listopad 89, i když tady je taková pachuť orchestrace a režírování samotnou STB. 1. leden 93 rozdělení, 15. březen 38, 21. srpen 68 a tak dále. Neznalost základní kultury, prznění českého jazyka, rozmazávání jasných kontur českých hranic. To, jakože to stejně nemá cenu, jsme přece Schengen, což už je přece předstupeň pro úplné zrušení hranic. Jsme přece všichni Evropa, europeizovaní, jsme Evropané. Prostě ty základní čtyři pilíře, jak jsme o nich mluvili, plus ten pátý, čili vláda, nezastupuje české zájmy, české atributy, české hodnoty národního ukotvení. Není právě tohle problém v rámci té příchozí nové generace, protože ta starší by si to mohla klást za vinu, že nedokázali ty mladé vychovat k tomu, aby ctili opravdu ty pronárodní hodnoty. Čí je to chyba? Víte, ono to začalo už zrušením českomoravské hranice, vytvořením umělých krajů, jako je Vysočina a Hradecko-Pardubicko. Tam kdysi bývala moravská hranice. Dneska prý se toto znovu zavádí na silnicích, kde se dává znamení, přejíždíte na Moravu, no, přejíždíte do Čech. To, že Morava byla svým způsobem odlišným regionem kulturně nebo nářečně nebo hudebně a vinařsky, se mělo uchovat tak, jako se to uchovává v Itálii, kde se to prostě nemění. Tam je Regione Perugia, zůstává Toskána, zůstává svou Umbria, zůstává svou a ty hranice se tam nemění. Takže ta Morava měla se zasadit o to, aby ta moravská hranice zůstala moravská a bylo poznat, odkud se říká schromáždění a kde je zhromáždění. Už tam ten rozdíl by tam prostě měl nějakým způsobem zůstávat. Takže ta hranice tam, ostatně, když se podíváte vlastně na tu Moravu, tak Morava byla nejstarším tím slovanským státem na tomto území. Začleňovala jednu dobu kusy Polska, kusy Rakouska, kusy Čech a kusy Maďarska a já jsem někdy říkával, že chyba, že tragédie Československa byla spočívala v tom, že se nazvala Československo podle dvou ze sedmi národů, které tady žili. Kdyby se bývala pojmenovala Velká Morava, což jako by bylo správné, protože tam ta říše byla a mělo to třeba hlavní město, třeba v té Nitře, když už to chtěli Slováci, to bylo jedno, tak bychom mluvili všichni, já když se někdy potkám se Slovákama v zahraničí na dovolené, tak se jich ptám, vy mluvíte moravsky taky, jo? A oni si říkají, no my mluvíme slovensky. Já říkám, ne, teď to je jedno, to je čeština a slovenština, jsou dialekty moravštiny. Tak je tím rozesměju. A je to takové to napětí mezi Čechy a Slováky se dá tou moravštinou nebo moravskostí rozptýlit, takže kdyby se to všechno jmenovalo Velká Morava, tak by možná i ti Maďaři a Poláci, co v tom žili, si říkali, no dobře, tak jsme velkomoraváci, ale nejsme Poláci ve velkomoravského občanství, tak jako Švýcarsko má své Italii, Francouze a Němce a jsou všichni Švýcaři, takže to byla chyba. No ono se to asi nedalo jinak tehdy utvořit, protože Masaryk musel oblbnout toho Wilsona, že teda existuje
nějaký československý národ, který má většinu ve své zemi, takže jinak by to Československo by možná nevzniklo. Ale kdyby se jmenovalo Velká Morava, tak by možná ani žádné sudecko-německé problémy nevznikly. To je taková ta teorie zpětného, takové ty zbytečné, co by se stalo bývalo kdyby, že? To jsou takové ty krásné teorie. Ano. Jak by historie vypadala, kdybychom neudělali tohle nebo tamto, ale ono to tak není, udělali jsme, tak se to stalo, musíme vycházet z toho, co je a snažit se nějakým způsobem v rámci toho, co je, vytvářet toho, co bychom chtěli, aby bylo lepší. To je také taková věc, která mě trochu zlobí, kdy Moraváci, speciálně tedy lidé z Brna a okolí, tak hrozně nadávají na ty Pražáky a vytváří prostě určité třenice, rozdělení v rámci Čech a Moravy a tak dále, ale potom čtvrt Brna ve finále jezdí pracovat do Prahy a to nikomu nevadí. Jo? To jsou takové ty opravdu šovinistické sklony, které mě tak trochu zlobí, protože si říkám, že máme spoustu jiných starostí, než právě vytvářet tyto umělé rozdělovací třenice, které nás veskrze také příliš nestmelují. Podívejte, my kulturní Olomoučáci jsme zase měli problém s nekulturními Brňáky. Pro nás Brno bylo horší než Praha, takže to jako já bych to těm Brňákům nezazlíval, že jestli pracovat do Prahy, měli jezdit pracovat do Olomouce taky. Jasně. Vedle nezájmu, apatie a flegmatičnosti ohledně českých politických elit, slabého odporu, neochotu se postavit za českou vlast. Tu pozorujeme i rozsáhlý prvek bonzáctví a práskačství. K tomu bych se chtěl také věnovat, protože to je bohužel něco, čemu se také musíme podívat přímo do tváře, protože viděli jsme to v minulosti, vidíme to i dnes, zejména na sociálních sítích, různé nahlašování příspěvků a tak dále, ale já bych uvedl takové dvě paralely. Za druhé světové války vedle kolaborantů to začal být velmi patrný fenomén udavačství, kdy si mezi sebou sousedé vyřizovali účty, vznikaly tam nevraživosti, hostilita, nepřátelství. Až dokonce v roce 1944 si Němci stěžovali do říše, že jsou zahlceni udáními bez jakékoliv podstaty, že musí na tuším, nevím jestli 4 měsíce pozastavit vyšetřování těch udání, že na to prostě nemají kapacity na udání těch Čechů. A viděli jsme to i nedávno, i vedle roušek třeba, jo. Na ulici jste si nenasadili roušku, nebo jste si zapomněli nasadit roušku. Nejenom, že se na vás sfašizovaní a propagandou vybičovaní tupí Češi dívali skoro jako na vraha, ale vzrostl počet udání na policii. Ten vystupoval z auta před barákem a neměl roušku. Ten stál na zastávce autobusu, tramvaje, čehokoliv a neměl roušku. Část české společnosti začala práskat, udávat, bonzovat. Stejně jako ti kolaboranté za té druhé světové války. A čím to podle vás je, že je v Češích zakořeněná taková bonzácká mánie až? Vy jste od roku 68 strávil v Británii 10 let. Angličané přece tohle nedělají, než by si je chtěl nějak idealizovat, nebo ano? No právě, že už to teď dělají taky. Ta udání na to nenošení roušky se tam v poslední době rozšířila možná tolik, jako tady možná ne v takové míře, jako tady, ale ono to možná souvisí ani ne tak s nějakou národní naturou, jako se stavem mysli. V tom, v jakém pocitu vůči druhým, v jakém pocitu bezmoci nebo moci vůči druhým se člověk nachází a že když je všeobecně bezmocný, tak si to potřebuje kompenzovat nějakým projevem moci nad někým. A ti Češi byli velice často ve stavu bezmocnosti celonárodní, takže si ji kompenzovali tím pocitem moci nad někým. Mimochodem mě napadá, jestli to zahlcení těch gestapáckých úřadů přílišnými udáním nebylo součástí odboje a vy prostě tím gestapu zablokovali možnost zatýkání. Abych to jako bral od Čechů možná jako for. To je zajímavé, ano, to mě nenapadlo. Jo, když se podíváme na to, že sám velký humorista Michael Palin pokládá Čechy za nejhumornější národ, tak možná bych i toto jim přičetl jako smysl pro humor.
A to je také takový rys ještě před písničkou, nechuť vstoupit sám do konfrontace. Když se nám něco nelíbí, tak to vždycky nějak spiklíkujeme, aby to za nás řešil někdo jiný. Ti lidé ne, že by přistoupili k tomu danému člověku a slušně ho požádali nebo slušně mu řekli, prosím, nasaďte si roušku, nebo víte o tom, že jste neměl na sobě roušku. To ne, ti lidé místo toho zavolají policii, ať to vyřeší za ně. Ti práskači jsou v podstatě naprostí zbabělci, protože oni nedokážou svůj mindrák problém s někým si vyřešit samostatně, ale místo toho zajistí, aby to za ně řešil někdo jiný. Někdo v baráku třeba dělá kravál, nadměrný hluk po 10. hodině večer. Lidé místo toho, aby zabouchali na ty dveře a slušně požádali toho člověka, aby hudbu stlumil nebo aby přestal dělat kravál, tak oni zavolají místo toho policii. Jo, pokud by jevil samozřejmě známky arogance a agresivity, pak je to jasné, ale ti lidé se ani nesnaží sami zjednat pořádek, nápravu, vyřešit tu konfliktní situaci, když se jim něco nelíbí, jo, ale povolají někoho jiného, aby to za ně vyřešil. Je to také takový standardní postup v řešení nějakých menších konfliktů? Mě třeba pobavilo teďka ještě jedna věc, že lidi, kteří nenosí roušku, mně připadají méně zábavní než lidé, kteří nosí roušku a přitom mají odhalený nos. Mají zakrytý jenom ústa, třeba že všude mají napsáno, že musí být zahalený nos i ústa. A já každou chvíli, když to bylo povinné, ještě v tramvaji, jak jsem každou chvíli potkával lidi, kteří měli tu roušku pod nosem, já jsem říkal, no tak to ji vůbec nemusíte mít. To je zábavnější než lidé, kteří ji nemají. Já taky jsem si netroufl nikomu říct, ale nikoho jsem nevolal. Já jsem si říkal, no dobře, že to takhle máte, dobře vám tak, ono se vám nějaký ten virus vám tam možná skočí. No. Ale je to jako, Italové třeba dlouho, když Evropa nařídila ochranné pásy v autech, tak Italové furiantsky schválně dlouho jezdili bez nich a hádali se s policií, že to dělat nebudou a tak dál. A taky přicházela udání, že tam někdo jede bez pásu. Opravdu tam jde spíš o bezpečnost toho, kdo ten pás má nebo nemá, než o toho, komu by mohl ublížit. Čili je to vlastně soukromá věc, to pokládali Italové, jenom že ono se dokázalo, že když je někdo přivázán, tak řídí bezpečněji, než když není, takže to je. Ale jako, chtěl jsem to uvést jako příklad toho, jak Italové, tak i podobně jako Češi nedodržují ta pravidla a pokládají to za vlastně hrdinství a furianství a na druhé straně jsou lidi, kteří na to tu policii pošlou. Takže já bych toho nedělal vyloženě českou vlastnost. Jasně. To je možná něco podobného jako rozdíl mezi levicí a pravicí, kdy levičák, pokud vidí někoho nepřipásaného, tak zavolá policii a řeší to a píše na různé organizace, aby udělali zákon, aby ti lidé museli být připásaní, že mu to nedělá dobře, že to nechce, aby to takto bylo. Když to pravičák má v ne rukou, vykašle se na něj, řekne, no tak sám hazarduje, je to jeho problém, pokud nabourá, tak může zemřít a má vyšší pravděpodobnost než ten, který připásaný je, no tak ho nechá a jde pryč. A to je právě rozdíl mezi tou pravicí a levicí, že levičák v podstatě do všeho se jaksi ingeruje, snaží se napravit ty křivdy světa, být tím doktorem toho světa, i když svět ho nežádá o to, aby byl léčen. Zatímco pravičák má v ne rukou a když je třeba nějaká televizní debata, která se mu nelíbí, tak právě ten levičák zase začne psát do té televize, že to bylo hrozné, ať to nevysílají, nebo že to nechce a tak dále. Ten pravičák to prostě vypne a nezajímá se o to, nestará se o to. A to je možná právě ten rozdíl. Tak nějak to je, no. To je jedna z těch odlišujících vlastností. Česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista Benjamin Kuras stále zůstává naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce pokračujeme. Česko-anglický spisovatel, dramatik, překladatel a publicista Benjamin Kuras stále zůstává naším hostem, provází nás dnešním večerním vysíláním na Svobodném vysílači, za kterého vás zdraví Vítek. My jsme se bavili před písničkou o české nátuře v oblasti řešení konfliktů, kdy lidé mají radši, když za ně ty konflikty vyřeší nikdo jiný, než aby je museli řešit oni sami. A to mě připomíná projekt jedné neziskovky, státní Hate Free Culture. Já nevím, jestli tato státní organizace neziskovka stále ještě existuje. A ta prováděla kampaň ve školách, ve Šluknovském Výběžku a v Moravskoslezském kraji s názvem Pilotní ověření zavedení mediace do škol.
A tady byla vyčleněna skupina mediátorů, kteří měli předcházet eskalaci konfliktů mezi dětmi ve třídách tak, aby se aktéři, tedy děti, mohli dohodnout na řešení a mohli tak nadále sdílet jeden prostor, jak se pravilo v tom projektu neziskovky Hate Free Culture. Ti speciálně vyškolení PR mediátoři se mají snažit předcházet eskalaci konfliktů mezi žáky. Tuším, jsem to četl v Mladé frontě, která uvedla příklad, kdy 11letý žák schodil stejně staré spolužačce penál ze stolu. Začali si nadávat, no a v tomto okamžiku do jejich interakce vstoupil v roli takzvaného PR mediátora speciálně vyškolený pracovník. Hate Free Culture do toho projektu se zapojilo 10 škol za vyškolení pracovníků a konzultace zaplatili 2,5 milionu korun. Samozřejmě je to naprostá blbost a pitomost, protože děti se mají učit ty konflikty řešit sami, protože až vyrostou, nebudou to umět a bude to probíhat tak, jak to vidíme už dnes, kdy za sebe menší prkotinu někteří lidé hned úplně cholericky vystartují naprosto neadekvátně, neúměrně té situaci, skoro jako kdyby je chtěl někdo zastřelit, nebo naopak se zhroutí, berou antidepresiva nebo končí u psychologa, v horším případě na psychiatrii. Proč? Protože se neučili už ve třídách řešit ty drobné rozmíšky a sváry mezi spolužáky. Byl tam po ruce vždycky nějaký ten speciálně vyškolený mediátor a když museli v dospělosti řešit ty skutečné problémy, vztahy, partner, přátelé, zaměstnání, peníze a tak dále, tak toho prostě nebyli schopní nebo nejsou schopní, protože nedostávali už od školy ty malé očkovací dávky, bych řekl, drobných hádek a nesvárů mezi spolužáky. Ale možná je to právě účelovka, jak by řekl Andrej, aby psychologové a psychiatři měli práci s uzlíčky stresů a nervů a farmaceuti větší obrat v antidepresivách. Ale abych se vrátil k tomu, proč jsem o tom vlastně začal, tak pokud se to ty děti učí takto od školy, že konflikty a problémy za ně řeší někdo jiný, nějaký PR mediátor, nějaký speciálně vyškolený, tak potom se nemůžeme divit, že se z nich v dospělosti stanou zbabělci, kteří si nejsou schopni ty drobné nedorozumění vyřešit sami a místo toho práskají na práší toho člověka policii. Bohužel je to stále rozšířenější rys mentality, nejenom tady české mentality, protože Facebook je celosvětový a vidíme to vlastně ve všech zemích. To ne všechno je pravda. A teď nastává otázka, proč to školy dovolují. Co to je, čeho tím chtějí tyhle ty neziskovky dosáhnout? Proč je někdo platí? Kdo za tím stojí a co chce z těchto dětí, aby se z těchto dětí stalo? Jaký je v tom záměr? Protože tam nejde už jenom samozřejmě o to, aby pár psychologů a sociologů a genderologů mělo slušné zaměstnání. Jde o to, co se z těch dětí stane. Každý pedagog v každé škole při troše několika letech zkušeností ví, že toto je pro děti škodlivé. Takže proč to školy dovolují a kdo to ve státním sektoru, který na to zřejmě přispívá, dovoluje, aby se to dělo. Otázka. Víte, mě trochu zklamala ta pandemie, které já rád říkám panda, protože tam odešla z té pandí země, k nám přišla. Ona mě zklamala v tom, že já jsem už delší dobu si uvědomoval, že ta celá naše civilizace je tak rozmazlená a tak dobře hospodářsky, psychicky, ekonomicky, politicky, tak nějak uchlácholená do stavu, kdy nepotřebuje za nic bojovat, nepotřebuje bojovat za přežití, nepotřebuje se před ničím velkým bránit, nebo nepotřebovala dosud. A já jsem doufal, že s tou pandemií přijde nějaký určitý kolaps téhleté ekonomické prosperity, že se dostaneme zpět do určité hospodářské krize, která nás donutí vážit si toho, že máme práci, bojovat o přežití, abychom si tu práci udrželi, nemít tolik dobrot a pohodlí, na jaké jsme byli zvyklí. A ono se to nestalo. Nestalo se to tím, že jsme vytvořili další dluh, který za nás bude někdy muset nějaké potomstvo splácet a nevím, z čeho to budou splácet. Já bych býval byl v tomhletom smyslu to, co jste všechno popsal, optimističtější, kdyby ta ekonomie opravdu skolabovala a my se museli opět zabývat těmi důležitými věcmi k přežití, výrobě,
uživení se a nemuseli se zabývat takovými pitomostmi, které pak za nás řeší nějací psychologové, kteří se řídí nějakými poučkami, které se dozvěděli na nějakém kurzu, který už je dávno zcela odtažitý od reality ekonomické a sociální. Takže čím je škoda, no, je to, já jsem doufal, že už budeme v nějaké fázi, kdy tyhle ty nesmysly přestanou existovat, protože na ně jednak nebudou prostředky, nebude o ně zájem a nebudeme na ně mít čas. Tak teď, ať mě někdo vysvětlí, kudy má ta naše civilizace půjde dál, když zůstane opětně stále takhle rozmazlená a rozmazlí se jenom tím, že si od někoho vypůjčí peníze, které postupně budou ztrácet hodnotu, protože čím je víc peněz, tím je v poměru k zboží a službám ta hodnota peněz znehodnocována. Přesně tak. Kdybychom ale spěli k jakémusi pomyslnému závěru našeho pořadu, mají Češi vůbec nějaké základní pronárodní ukotvení? Protože to vidíme stále pořád dokola, část české společnosti to táhne na západ, ke kolaboraci se západem, který nás prodal Hitlerovi v Mnichovské dohodě. Západ, který se teď tvrdě islamizuje, jak jsme se bavili na začátku. Západ, který definuje berlínsko-bruselské mocenské centrum řízení, které navzdory tuhému odporu zemí V4 chce ústy Heiko Maase nacpat uprchlíky do střední a východní Evropy, stůj co stůj. Na druhou stranu část české společnosti to táhne na východ, k panslovanskému souručenství, jiní zase na jih, křesťanské ukotvení směrem k Vatikánu. Tohle všechno se nachází v genetické rovině, anebo i v mentální rovině české veřejnosti. Mají vůbec Češi jako národ šanci se sjednotit, nebo alespoň mezi sebou vygenerovat elity, které by určovaly českou politiku se vztyčenou hlavou bez zbytečného podlézání, vlichocování se, vlísávání se nějaké velmoci. Prostě by preferovali to, co je výhodné především pro Česko, to znamená Česko na prvním místě. Já bych neprosazoval nějakou jednotu nebo nějaké sjednocení pod čímkoliv. Čím víc máme alternativ, které spolu v ideovém poli soutěží a vzájemně si konkurují a vzájemně se třeba i obohacují nápady, na které by bez té konfrontace jinak nepřišli, tím ten národ bude, já bych aspoň řekl, civilizovanější. Demokracie není, já mám novou definici demokracie, jsem si vymyslel, že demokracie není potřeba přesvědčovat druhé, aby mysleli jako já, ale kreativně se učit žít s lidmi, kteří myslí jinak. Takže já bych opravdu o žádné sjednocování neusiloval, ideové. To národní je prostě dáno územím, jazykem, kulturou. Ta kultura je tradičně vytvářená těmi kořeny anticko-biblickými, které nacházíme nejenom na západě, ale do určité míry i v tom Rusku, i když tedy v podobě trochu jiné. Ta civilizace západní nebyla vždy demokratická, ale vždycky měla ty západní prvky toho úsilí o zlepšování věcí, o zdokonalování, o tvoření. To bylo hnací energií západu, a to i jak toho antického, tak toho biblického. Takže já bych se snažil v této situaci, v jaké jsme, teďka nemluvím o něčem ideální, musíme vycházet jako konzervativci, musíme vycházet z toho, co je. A to, co je teď, že existuje nějaký kulturně civilizační pocit středoevropský. Ten máme společný s Poláky, Maďary a Slováky a možná ještě s Rakušany, kteří jsou ale zatím teda vyhraněně západním okruhu. A máme hodně společného s Itálií taky. To je pořád ještě střední Evropa. I když tedy je to součást vytváření té západní, nebo vlastně kořen západní civilizace je Itálie.
Ono to můžeme vidět i na té kuchyni, kdy Itálie, olivové víno, pizza, spagety, mignetíky tady. No jasně, a když jsem teďka, mám kamaráda Itala, který žije teďka v Praze a mluvili jsme o Olomouci, odkud já teda pocházím, a on říká, Olomouc, to je italské město. A teď mě začal popisovat, čím je Olomouc italský. A tak jsem říkal, no jo, teď oni to stavěli italští architekti taky, tak co namítat. Že jo, tam je to blíž tomu vínu a těm spradlavým sírům a nakonec není náhodou, že italští síraři se umístili, utábořili u Olomouce na výrobu napodobeniny parmigiana, že, a těch mozzarella jsou taky na Moravě. Není to úplně náhodou. Já jsem kdysi vtipkoval v emigraci, když se tehdy hovořilo o napravení toho československého konfliktu, tak jsem říkal, československý konflikt se vyřeší tím, že připojíme Moravu k Itálii a rozdělíme Čechy od Slováků, bude od nich pokoj. No, já bych opravdu doporučoval všechny ty prvky toho západu, které ještě v Češi dál hledají a nacházejí, bych na nich pracoval na všech dohromady, ať se hádá protestant s katolíkem a ateista s věřícím. To vše vytváří tu kreativitu, kterou se západní civilizace po 2000 let proslavila, i když většinu toho času nebyla demokratická. A to, že ta demokracie trvá jenom dvě staletí, by možná naznačovalo, že není věčná a nekonečná, že místo ní přijde zase nějaká nová varianta západu, která ale teď má největší šanci se vytvořit ve střední Evropě díky tomu, že střední Evropa hlavně prostřednictvím Poláků a retorikou Churchillovskou, retorikou Orbánovou, která hovoří o zachování Evropy jako civilizace, má tu šanci Evropu, alespoň to centrum Evropy nějakou dobu před tím náporem ze všech stran, a teď nemluvím jenom o islámu, ale taky o Rusku a o Číně, uhájí a vytvoří něco, z čeho by si ten západ mohl zase vzít nějakou tu potravu na další pokračování formou, která nemusí nutně být parlamentně demokratická, může to být zase něco královského a vévodského a aristokratického, které ale vychází z těch dvou kořenů toho starého Řecka a starého Izraele v spojení potom v té křesťanské historii, která udržovala tu Evropu jako společnou kulturu od Atlantiku po ten, řekněme, minimálně tu Ukrajinu, a řekněme, zkusme to až po ten Ural. Je to prostě civilizace, která přežila 2000, skoro víc než 2000 let, 2,5, když počítáme starý Řím a Řecko, a vytvořila tolik hodnot, které změnily svět k lepšímu, že by bylo nejenom škoda, ale absolutně trestuhodné, kdybychom ji nechali padnout a stát se něčím, co by už nebylo tak kreativní. A vytvořila hlavně mnoho prostředků k tomu, jak se bránit, ať ve Španělsku proti Maurům, nebo proti Turkům u Vídně a tak dále. Uvidíme, jak to bude právě teď, kdy ten islám necháváme pronikat bez zvednutí jakéhokoliv varovného hlasu až na pár jedinců z našich řad. Nicméně ohledně inklinací ať na západ, na východ, na jih, k různým politickým směrům, tak to vytváří právě to zdravé konkurenční prostředí pro to, abychom si ty své názory vybrušovali a neustále jak si kreativně se dohadovali, samozřejmě přátelsky. Nesmí to předůst v nějaké osobní antipatie a tak dále, ale jak jste mluvil právě o tom flagelanství, sebemrskačství, tak to mě připomnělo, proč se máme stydět za to, když chceme, aby to, co by měla dělat naše politická reprezentace, by mělo být výhodné především pro Čechy. Pak dlouho, dlouho nic a potom teprve jdou ti ostatní. Mně to přijde dnes, jako by se dělalo všechno pro to, aby to bylo výhodnější pro všechny ostatní, od Madagaskaru přes Bali po tichomořské ostrovy Fidži a Vanuatu. A na posledním místě se bázlivě krčí nějaké ty české zájmy, za které se snad
i trochu stydíme, abychom náhodou někoho nediskriminovali. A je nám jedno, že nejvíce diskriminujeme v podstatě sami sebe. Tak abychom to ukončili právě tímto pozitivním, proč se máme za to stydět? Já myslím, že se nemáme za to stydět. Já bych tomu jako na závěr ještě připomněl, že Češi můžou být hrdí na to, že v historii holokaustu, kterou nejlépe zpracoval Martin Gilbert, taky mimochodem historik Churchillův, nefiguruje jediný Čech jako válečný zločinec. Všechny ostatní národy, možná kromě Bulharů a Dánů, Švédů, nějakého nacistického zločince mají a my ho tam nemáme. Takže už jenom díky tomu můžeme si říct, hele, máme věci, za které se nemusíme stydět, zdůrazňujeme si věci, které děláme dobře, pomíňme, nebo strčme do šuplíku a nezabývejme se příliš věcmi, za které jsme se kdysi styděli, a soustředíme se na ta pozitiva. Vy jste v roce 1968 odešel do Británie, kde střídavě žijete dodnes. Jak pohlížíte na Čechy? To je taková možná poslední bonusová otázka. Jak pohlížíte na Čechy v cizině? Protože mnozí tvrdí, že Češi více než ostatní národy se v cizině dokážou velice rychle přizpůsobit a za půl roku v cizině už z nás jsou Američané, Francouzi, Němci a tak dále. A tamnější místní se potom podivují nad tím, když člověk řekne, že pochází z Prahy nebo z Česka. Na to sedí české přísloví poturčenec horší Turka. Přejímají Češi přeochotně kulturu, zvyky, tradice té hostitelské země, kterou předřazují před tu svou identitu? Neříkám se přizpůsobovat, neintegrovat, protože to je přece to, co chceme po muslimech, pokud se sem stěhují, tak proč bychom to též neměli dělat my v cizině? Mám ale na mysli takové to přehnané nasáknutí tou hostitelskou zemí, kterou si ten Čech nasadí jako cizí kabát, který je mu potom bližší než jeho česká košile. A když navštíví svou domovinu, tak potom dává všem ostatním jaksi sežrat, když to řeknu lidově, ideálně s tím americkým přízvukem, jak je on ten Tonda Vorlicek z Floridy, jsem přijel po pár letech a neumí skoro ani česky. Já si pamatuju třeba na 90. léta ještě, jak ten tenista Pendl se tuším jmenoval, se usadil v té Americe a potom rozdával rozumy, že sport je sport. Takže Češi mají takovou až análně alpinistickou povahu, aby se zavděčili v té cizině přeochotně, převíce. Nemáte také takový ten pocit, protože vy tím příkladem nejste, to rozhodně. Ale když pohlížíte právě na nějaké ty české komunity v zahraničí. Podívejte, ti z těch Čechů, co tam přišli už jako v dospělém věku, kdo pak začne mluvit s nějakým americkým přízvukem, ukáže na druhé straně, že se nenaučil ani pořádně anglicky a předstírá, že neumí česky. U Lendla to bylo znatelně vidět. Do kontrastu s ním bych postavil takovou Navrátilovou, která naopak uměla velice dobře anglicky, a nikdy, když mluvila česky, na ní nebylo poznat, že žila v cizině, kromě toho, že občas si nevzpomněla na některé české slovo. Takže to je přístup dvou typů. To takové to přizpůsobování se nebo dávání najevo, že už neumí pořádně česky, to je z lingvistické lenosti. Ale ta emigrace se dělí na dva typy. Jedni se pokládají za emigranty a někteří se pokládají za exulanty. Exulanti to jsou lidé, kteří odcházejí z politických důvodů s tím, že se domů jednou vítězně vrátí. To znamená, ti se potom ani tak nepřizpůsobují, nýbrž zůstávají svou starou národností. Uh-huh. Pak je ta druhá, která si řekne, fajn, v Česku to skončilo, které jsem patřil já. Tam to skončilo, tam se už nevrátím, zbytek života trávím tady, přizpůsobím se všemu, ve všem, co tady je. Občas si nějaký ty knedlíky uvařím, ale už s tím nebudu nikoho otravovat. A to jsou emigranti. Dneska, když potom padl komunismus, tak to ten rozdíl mezi emigranty a exulanty přestal existovat, protože už nikdo nebyl exulant. Všichni exulanti se mohli vrátit, všichni emigranti se mohli vrátit, takže každý, kdo zůstal venku, byl prostě jednoduše emigrant. Už to rozdělení neexistovalo. Ten rozdíl potom je v tom, že když se člověk sem vrací, tak ti, co odcházeli
Někteří lidé se přizpůsobili tak, že ten návrat je pro ně traumatický, protože od toho čekají to, co si mysleli, že opouštěli před těmi 30 lety. A ono to všechno se změnilo, Češi se změnili, byly tady jiné podmínky, kterým my v exilu nebo v emigraci jsme nerozuměli, čemu se všemu museli Češi v normalizaci přizpůsobovat. A někdo se sem vrací s tím, že je zklamán a pak mu pukne srdce jako Krylovi, nebo se zastřelí jako Jan Beneš, spisovatel. No a pak jsou jiní, pak jsou druzí, kteří se okamžitě vstoupí do toho skorumpovaného politického systému. Těch příkladů taky je několik a nebudu je uvádět. A pak je ta třetí kategorie, která se smířila s tím, že tedy emigrovala, a jestli se sem chce v nějakým způsobem vracet, a to mě poučil jeden Čechošvéd, který hned v 90. roce všecko ve Švédsku prodal, koupil si tady nějaké nemovitosti a rozjel tady hotelierský biznis. Ten mě říkal, ty se na to musíš dívat, ne jako, že se vracíš domů a seš zklamán, že to není takové, jak jsi představoval. Ty vstupuješ do nové cizí emigrace, do země, které nerozumíš, třeba, že mluvíš jejím jazykem, a musíš pomalu, pečlivě a trpělivě studovat, co se s tím národem stalo a jaký je, a přizpůsobovat se jemu, ne aby se on přizpůsoboval tobě, protože ten národ na to není zvědavý. A já jsem to takhle pojal a vstoupil jsem do toho takovým nějakým způsobem, že vlastně už jako emigrant nikomu nevadím, že jsem sice jako částečně pořád ještě myšlenkově, kulturně, jazykově pořád ještě z části někde jinde. To, že se ta Británie politicky zhoršuje a tady se to nějak pořád nezhoršuje, mě spíš povzbuzuje k tomu, abych trávil víc času tady. K tomu mě ostatně koronavirus donutil, takže jsem se odsud nemohl hnout. Takže já to opravdu se snažím jako konzervativec brát tak, no takhle to je, takhle se tomu musím přizpůsobit, něco na tom můžu zlepšit, ale nemůžu to nikomu vnucovat. A nebudu jako progresivista utopický snít o něčem, co není a nikdy tak nebude. Já třeba sním pořád o Británii, jaká byla v těch 70. letech, když jsem se jí přizpůsoboval, ale ta už neexistuje, takže já už vlastně se mě stýská po něčem, co už nikdy nebude. Já nevím, jestli jste sledoval třeba pořad Vyprávě, respektive seriál Vyprávě na České televizi, kde po revoluci přišel ten Švýcar, který mluvil česky, byl to český emigrant také, přišel, začal v Československu, potom v Česku podnikat, rozjel tady stavební firmu a on právě sem přinesl takový ten étos toho seriózního podnikání z té ciziny, kdy se chovají slušně, s tou kravatou přicházejí, jednají seriózně, korektně a tak dále. A tady byly právě ty podmínky, které svědčily spíš pro korupci, pro nějaké kamaráčovty, klientelismus, rodinkaření, nepotismus, tyto všechny aspekty. A on na to nebyl zvyklý. On v podstatě potom ve finále odešel, řekl, já na to, ne, přímo nemám žaludek, ale spíš se chci vrátit do toho Švýcarska. A ten Čech v podstatě, který emigroval za dob toho socialismu pryč do Švýcarska, přišel po revoluci, začal tu podnikat a zjistil, že to Československo nebo Česká republika se změnilo do té míry, že on není schopný v podstatě naskočit na tu vlnu toho vývoje, kdy vlastně on absentoval, nebyl tady přítomný. Potom přišel a zjistil, že to není pro něj zdravé prostředí, tak se vrátil potom zpět do těch hor, do toho Švýcarska a tam jaksi dožil s manželkou ten svůj život. Prostě nesvědčilo mu to tady. Nedokázal se přizpůsobit tomu vývoje, ono asi ani bych se mu nedivil, jak to tam popisovali, ale to v podstatě opravdu svědčilo o tom, jaké tady byly prostě úplně jiné podmínky, než když odcházeli ti emigranté. Já to chápu v podnikání, protože ty podmínky pro podnikání jsou tady opravdu podstatně horší než ve většině západoevropských zemí, už třeba včetně toho, jak je komplikované založit si firmu a sehnat investice a podobně. Přesto sem tedy spousta cizinců podnikat přišlo, jako ti italští síraři na Litovelsku.
a různé jiné firmy, které tady převzaly už existující firmy a vyrábějí tady to, co vyráběli tam. Je to, prostě člověk se tomu musí přizpůsobit a já nepodnikám žádné výrobě, tedy podnikám ve výrobě slovíček, můžeme tomu tak říkat. A já teďka zjišťuju postupně, jak se podnikání ve slovesné tvorbě podmínky zhoršily v Británii a zlepšily tady. Tady je pořád mnohem větší svoboda slova, než máte v Británii nebo Německu, nebo dneska už i v Americe. Takže já si cením toho, že ač tedy mluvíme o skorumpované politice, a to nejenom ve vládě, ale i v opozici, ty politické elity, které jsou skorumpované, nezasahují do svobody slova. To mě fascinuje. Zatím. Vy jste hovořil právě o té Litovli, to mě úplně zarezonovalo, právě tam se jednalo o těch 21 obcí, které potom byly uzavřené v rámci ohniska výskytu koronaviru na Olomoucku. Italští síraři v Litovli, nebo na Litovelsku, myslíte, že tam právě se mohlo mapovat to spojení s tou Itálií? No, hádalo se to jako možnost, ale prý se to nakonec nedokázalo, že to jedno, že Terci se cestovalo hodně ven a vyváželo do Itálie, ale ono to prý nakonec tam bylo jinak, že to v nějakých vesnicích, že to nebylo zrovna v té sýrařské vesnici, což jsou Tři dvory. Jasně. Tři dvory se to jmenuje. Je to na okraji Litovle. Já jsem se s nima znal od začátku, co to zakládali. To byli velice šikovní kluci, byli to dva bratři ze severní Itálie, kteří byli z rodiny, která vyráběla Grana Padano, a ti si to vyzkoušeli tady s českým máslem, teda s českým mlékem, které je přece jenom trochu jiné než v Itálii, ale vyšel jim sýr velice podobný Gráně Padano a oni ho dneska vyvážejí do Číny ve velkém, takže se jim opravdu ten podnik se jim podařil. Já si vzpomínám, měli problémy se sehnáním investic. To je docela zábavné tohle. Šli za bankami, říkám, máme tady 600 velkých kol sýra, které potřebuje ještě 6 měsíců zrát. Jo. A my na ně potřebujeme na těch 6 měsíců si půjčit, než nám dozrají a než je budeme moci prodávat. A nenašli tady žádnou banku, která by to pokládala za kapitál hodný vsazení peněz. Oni si říkají, ty lidi jsou blázni, my za 6 měsíců budeme tady mít, já nevím, miliony v hodnotě a nikdo nám na to nepůjčí, tak si museli si půjčit v Itálii na nějaký vyšší úroky. Úrok, jasně. No. To je zajímavé, pro spolehlivá investice. No. Nicméně, ještě poslední otázka, možná to mě celkem zajímalo, jaký na to máte názor. Vy jste tu nadnesl a načrtl rozdíl mezi takzvanými exulanty a emigranty. Exulant je ten, který se potom vítězně vrátí do Česka, do České republiky, nebo respektive do své domoviny, nemusí to být pouze český exulant. A zatímco emigrant je ten, který se usadí v té dané zemi a v podstatě už kromě těch občasných knedlíků a nějaké vzpomínky na tu českou kulturu se nehodlá vrátit nebo maximálně navštívit Česko, ale ne se znovu vrátit do té své domoviny. Měli by emigranti mít právo volit, protože oni v podstatě se rozhodli dobrovolně usadit se někde jinde, nestarat se o české zájmy. A teď vidíme právě u voleb, kdy v rámci korespondenčního hlasování na těch ambasádách ze zahraničí přicházejí naprosto odlišné výsledky od toho, co většina lidí v České republice chce. TOP 09, STAN, prostě protinárodní strany. Ti lidé se opravdu nestarají, samozřejmě to nejde nějakým způsobem striktně rozdělit podle zákona, kdo je exulant, kdo je imigrant. Pokud bychom to takto měli kvantifikovat, což není možné samozřejmě, prostě člověk, který se rozhodne usadit v zahraničí a neřešme teď, jestli se chce vrátit anebo jenom navštívit zemi, ale prostě člověk, který se jaksi nestará každodenně o české zájmy, nemá povědomí o tom každodenním, řekněme, politickém marazmu, který tu je, a přesto má právo volit. Myslíte, že je to dobrá věc? Já si tím nejsem jistý, ale jednoduché řešení nebo jednoduchý odpověď na to je, kdy je-li člověk občanem, tak by měl právo volit, i když tu nežije trvalé. A jestli občanem není, no tak ta volební právo nemá. A jestli to je dobré pro tu zemi domácí, aby zde volili lidé, kteří tady neplatí daně, to je také otázka, která je, někdo je ochoten zvážit.
Ale záleží to na tom, jestli ten národ domácí má zájem na tom, aby ta jeho diaspora, tak říkajíc, k němu patřila nebo ne. A Češi na rozdíl od Poláků mají trochu tendenci tu svou emigraci nějak zatracovat, nebo buď na ní žárlit, nebo ji nepřát, aby se tady na něčem podílela, na rozdíl od Poláků, kteří až do třetího kolena emigrace se hlásí k těm, co se tam už narodili v Americe nebo v Británii, ale ještě umějí polsky a hlásí se k nějakým těm kulturním spolkům polským, zatímco ti Češi do druhé generace většinou odpadnou. Ta generace Čechů narozená, tam už se k tomu většinou moc nehlásí. Takže to záleží na tom, jak si to ten národ rozhodne. Zatím zřejmě rozhodl tak, že se volit smí. No a když to tak zůstane, tak ti emigranti přece jenom se zkušenostmi z jiných kultur mohou nějakým způsobem přispět ke kultivaci politiky doma. My jsme se spisovatelem, dramatikem, publicistou Benjaminem Kurasem trochu provokativně snažili zamyslet nad fenoménem češství a hlavně tím, jestli si jsou Češi, jak v minulosti, tak i dnes, schopni vládnout sami, aby naší politiku neformovali cizinci, ani naše politická reprezentace nevykazovala známky preferování cizích prvků před těmi českými, a proč se vlastně stydíme, aspoň někteří tedy, nebo je nám vtiskáváno, abychom se styděli za prosazování a předřazování jiných zájmů než těch českých. Proč se nám, kdo si tento mentální konstrukt snaží vtisknout do uvažování naší generace, nové generace, mladé generace, a posunout tak vnímání pronárodního ukotvení nenápadně a podprahově na vedlejší kolej. O tom všem jsme se bavili s Benjaminem Kurasem. Pane Kurasi, moc vám děkuju za dnešní pořad, za velmi inspirativní, zajímavé povídání, podnětné, a doufám, že se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme někde příště. Hezký večer. Děkuju a hezký večer přeju vám. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte i na náš YouTube kanál, kde prosím klikněte vpravo nahoře na tlačítko odebírat, čímž odeberete tento kanál a budou vám chodit veškerá upozornění o nově vysílaných pořadech. Můžete zaškrtnout i symbol zvonečku, což vám zajistí, že tyto pořady vám budou chodit i formou e-mailu, respektive upozornění na ně. To znamená, nebudete muset docházet na YouTube kanál a ověřovat si, zdali je něco nového či není. Automaticky vám všechno přijde na vaší e-mailovou adresu. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný večer a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.